Vítám vás u kulturního týdeníku. Jsem ráda, že se díváte. Série autorských čtení nazvaná Dnes čtu já pokračuje 18. října v Měšťanské besedě. Tentokrát se představí David Jan Žák, který zaujal především románem Návrat krále Šumavy, román o Josefu Hasilovi. Součástí autorského čtení bude také projekce snímku Karla Kachyni Král Šumavy, kterou doprovodí lektorský komentář a vstupy Davida Jana Žáka. Česká metalová legenda kapela Arakain bude 18. října na koncertě v kulturním domě Šeříková v Plzni křtít svoje nové CDčko s názvem Jekyll a Hyde. Zároveň tak odstartuje své podzimní turné. Hosty budou kapely Booters a česky dámská sestava The Agony. Den krajů 28. října se bude oslavovat v Muzeu Jižního Plzeňska v Blovicích, kde začne výstava nazvaná V létě na nebi, v zimě na zámku. Uvidíte tam rádiem řízené makety a polomakety letadel podradinského modelářského klubu. Čekají vás komentované prohlídky, letecký simulátor a doprovodný program. Výstava pak bude k vidění až do konce února příštího roku. Asi nejznámější český folkový písničkář Jan Nedvěd se v prosinci po 3 letech vrátí do Měšťanské besedy, aby zahrál oblíbené písničky, které si notují lidé všech generací. Nedvěd v Plzni vystoupí s hosty. Jedním z nich je Jindra Konýř, vynikající hráč na klávesové nástroje, který se v roce 2001 stal nositelem prestižní světové ceny Antonína Dvořáka. Pro tentokrát je to všechno. Bavte se a za týden na viděnou.